Vážně? Vážně? Jdi do prdele s tímhle. Fakt jdi do píči, vole. Proč si vždycky vyberu toho nejvýpařednějšího čůráka? Kurva už, ty vole. Prcal, vole, skurvenina, vole, zasraná motorovka, je to úplně k hovnu, tahle postava, vole, jděte do prdele, vole. Já to seru, peťko, já tak udělám ti hovna. Skurvený, ty vole. Dobrý, je. Fakt, ty vole. Do píči, peťko, vole. Tady pojď uklidit do prdele, vole, skurvený Peťko, vole, zasranej Slovák uspíčenej, vole. Nesem už.